dneska si já budu mít tu nejsilnější armádu ze všech. Ne, to já už mám tady prvního týpka, který střílí na terč. Já už ho tam mám také, dokonce si už i stavím stěny. Ty dostaneš, ty nube, moje armáda vyhraje. No, já si pořídím auto, tak se půjdu k tobě podívat, že ti tam zničím. No, to určitě, ty hňupe. Moje armáda je nejsilnější ze všech na tomhle ostrově. Jinak je tady ještě někdo s náma na tomhle ostrově? Halo, je fakt hodně rozlehlej. Já jsem tady, neboj, že jsem tady bez vás. Tady je s náma Kit, slyšel jsem správně? Já jsem tady, já jsem nejsilnější. Kdo ho zase pozval? Já fakt nevím, Kit je tebe pozval o veskaz? Ty jsi mě poslal omylem SMS-ku. No můj bože, Kit, tak s ním hrát fakt nechce. Já už mám první zbraň. Ty už máš první zbraň, tady jsou nějaký exkluzivní zbraně, ty stojí robuxy, nebo jak se dají získat? No, ty stojí robuxy. Každopádně první zbraň už mám taky, to je Glock. Jo, a potom i nůž a už mám dokonce i tu třetí. Já mám čtvrtou. Cože, jak jsi to jako získal? O, počkat, tady se jako dá střílet do těch panáčků, za to získáváte cash, koukejte. Na ty typci na mě útočí, a co to je? Počkat, on někdo útočí, já se jdu podívat ven. Na mě nikdo naštěstí neútočí, já jsem v bezpečí. Na mě jo, nějací dva typci se zbraněma. No tak si to užij, tady se dá přijde další pracovník, oni vydělávají peníze. Tenhle vydělává dokonce $20, o můj bože, už mám taky nůž. Jo, a potom už mi ještě třetí zbraň, ta je taky super, hodně rychlá. Jako vypadá fakt hodně dobře. Tady je bunkr. Já tam ještě žádný bunkr nemám. Já už to mám postavené. Cože, děláš si srandu, kdy já už tady hezky sbírám peníze. Že bych si koupil po tady tohle dvakrát peněz. Nebojím o tom říkat, že si to kupuju. Já si vůbec nic nekupuju za robuxy. Ty zase chtěl podvádět. Ne, já nepodvádím, já to bych si nedovolil. Ty zase podvádí, to není fér. Ne, oveska si, že nepodvádím. No nevím, ty vždycky podvádíš, tak mě podvádíš i teď. O můj bože, už mám dokonce i Uzi. Jak rychle střílí. Ta vydělává strašně moc peněz, děláš si ze mě srandu, to je strašně OP. Můj bože, a pak je tady ještě brokovnice. Já mám tady nějaký free spin, tak doufám, že mi padne něco dobrého. Já si jdu pořádně rozšířit základnu. Počkat, kdo je tady venku? Mě napadli, tady jsou enemies. Pojďte bojovat, vy noobové, pojďte bojovat. Bam! Pojďte bojovat. Já jsem ho zabil. A teď zabiju ještě tohle vevnitř. Pojď bojovat. Je mrtvej. Já jsem se obránil. Mě padlo jenom 25 000. A teď je tohleto území moje, paráda. Počkej, aby na tebe náhodou nechal spadnout atomovku. To by se si to tvoje území trošku zmenšilo. Atomovku to ne, já bych si k tobě chtěl jít podívat, každopádně já tady pořád nemám žádný dopravní prostředek. Tak si kup za Robux, když je pořád utrácíš. Kolik stojí Robux, já jich za stolik nemám. Počkej, tady jsou další týpci na mě, já je musím obránit, já je musím zničit. Já taky zabiju nějaký týpky, já už jsem je zabil. Tak počkejte, já si koupím třeba auto a půjdu se za váma podívat. To stojí 400 Robuxů, no tak fajn, mě zajímá, co jste postavili vy noobové. Já jsem postavil suprový už základnu a zaobránil jsem další tři týpky. Ale kde to auto najdu? Já jsem si ho koupil, teď nevím, kde je. Musí se postavit asi garáž, já už teďka garáž stavím. Já mám helikoptéru. Cože, to jsem jako nemusel ani utratit ty robuxy, ne? Nemusel, no, ale utratil. Nuba. Já už ji tady taky vidím. O můj bože, počkat, kde je? Tady se dá koupit spin, ten stojí robuxy, ten nechci. Ale tam jeden zdarma, ten jsem taky roztočil. Dostej, já vás hledám. Počkej, teď tady spinu, uvidíme, co mi spadne za zbraň. A je tady. 500 000, ne helikoptéra, zlatá helikoptéra, diamanty, sakra, jsem chtěl zlatou helikoptéru, o můj bože. Já vás nemůžu najít, kde jste. Ježiši, kde počkej, já už půjdu. A tady se dá poslat atomovka, každopádně kde můžu získat to svoje auto, co jsem si koupil, to nebylo vůbec levný. Já už budu mít první auto. Děláš si ze mě srandu, už mám dokonce i novou zbraň, nějaký MP5. Jak to vypadá? To střílí hrozně rychle, hrozně silně. Oveska, si já tě zabiju. To si zkusíš, tak už mám auto. Děláš si za mě srandu? Kde to auto jako můžu získat? Já žádný auto nemám. Já už jdu za tebou, bouchal, te vidím. To se štiky jde, prosím, neútoč na mě, já jsem tady v míru. Ne, já tě zničím, já ti obsadím základnu. Pojď mě pomoct, kdo na mě zase útočí. Já už letím, neboj. Tak je, zabiju a bam, pojďte vy noobové, pojďte. Haha, ty jsi mě zase zabil! Já te zabil tebe! Ty mě, to určitě, tak pojď! Ty jsi fakt nějaký dobrý. Ne, tady přistává Kit. O můj bože, má rakety, to jsou světlice, ne? Já nevím, ale to ty zabít, tak ne, nazdá, ne, Kitty, nestřílej po mně! Kolik máš těch vojáků, děláš si ze mě srandu? Mám tady ty vojáky, jsou dobří, že? Zabili tě. Co jako děláš, já už přistávám znova, jdu se ti pomstit. 10, pojď na 1v1. Tak jo, tak pojď. Děláš si srandu? No, já už jsem tě zabil, já
to plet, mě to spacilo. No tak počkej, já se ti revenžnu, tak? A pošlu na tebe taktickou jadernou zbraň. Co na mě, plet na mě. Koukej, už odlítá, už odlítá, už je si to doma. Plet na mě, to není fail. Za chvilku ti to tam vybouchne. Já se schovám do bunkru. A díš, že jsi mi tady nechal helikopteru, aspoň mám co řídit. To není fail, já se jí spavnu zpátky. A ne, mě zmizela ty kde hloupá. Jsem si spavl na zpátek, haha. Jsi fakt hroznej, nestáším tě, už ti tam dopadla ta atomovka? No jestli ne, pořád na ní čekám. Jo, teďka spadla. Připojte se na deadmatch, dáme 1v1. No já nechci, dá si strače postavit baráček, já mám podle mě horší zbraně než vy. Připoj se a neboj se. Já jsem se připojil. No, uvidíme, kdo z nás vyhraje, už teď mám taky nějaký vybavení. O, já jsem hned zemřel. Já taky. O můj bože, to bylo hrozně rychlý. O, počkat, teď se koukám a tady je s náma celou dobu horník, horníku. Co? Já jsem z toho poslouchával celou dobu, chci na vás zautočit. Ty jak na nás jako chceš zautočit, děláš si srandu? To není sranda, za chvilku tě zničím. No tak počkej, asi sem spavnu svoji motorku, nebo spíš to není motorka, to je taková motokara, jedu za váma, kde jste, já zničím vás! Tak pojď, jsem tady na severu. Na severu, já neumím vůbec strany. Tak jsem kompas. No, to nevím, jak se používá, no to je jedno, já jedu, o můj bože, nechci spadnout do vody. Já jsem na středu a jdu vás vyzvat na souboj. Ty jsi hodně spadnej, generál. Mám za tebou dojet? Já jsem spadl do vody, o můj bože. Klidně dojeď, vyzývám tě na 1v1. Tak jo, já si koupím ještě další zbraň a jdu za tebou. Já vás zničím, vynubové, všechny vás porazím. To si nemyslím, máme mnohem lepší zbraně, máš už nějakou armádu? A zatím, no nemám žádnou. Počkej, to mám ještě nějaké týpky, musím naobránit svůj bunkr. Vy jste takový nubové, moje základna je nejlepší, mám českou vlajku. Česká vlajka, to je trapný. Ty máš jakou horníku? Já mám USA vlajku. Já tě porazím, i kida porazím, i OVSka se porazím. Já už mám helikoptéru, no tak ještě jsem si ji nekoupil a už mám možnost tam mít tu helikoptéru. Tak přiloď ke mně na návštěvu, vyzývám tě na 1v1. Tak jo, počkej, ještě se tady trošku vylepším a můžu jít za tebou. Když se člověk rebírne, tak si může koupit dokonce i bunkr. To fakt, já asi koupím bunkr, to může být strašně super. Jako jo, nevím jak se rebírnout, kde ty už máš bunkr? No jestli ne, já jsem v 50%, pak se budu moc rebírnout. Tady si můžete postavit nějaký speciální vybavení, ale to je hrozně drahý. No to tady nemám peníze ani zdaleka. No já se zatím vezmu jenom tady tuhletu svoji motokáru a pojedu. Ještě si vylepším tohle, tak dám si sem garážovej laser a můžu si vylepšit ještě tady vchod, paráda. Tak já si budu moct ještě koupit střechu za 5000 a už mám i druhé patro. Cože, ty už utrácíš tolik peněz, děláš si ze mě srandu, 5000 je fakt hodně. Není, já vydělám tak 5000 za minutu. O, já už teď mám taky vojáky. Počkat, tak já si je vezmu s sebou a jdu na vás zaútočit. Pojďte se mnou! Já mám akáčko. Tak já ti jdu naproti, ty máš akáčko, kde jsi to nabral? To musíš umět hrát, ty nuba. Já to umím hrát, horníku, co máš za zbraně ty? Já mám M16. Okej, to není tak vůbec špatný, no nic, já na vás jdu zaútočit, kde jste? No já tě jdu naproti, kdybyste viděli tu horníkovu základnu, ona je celkem opevněná. Počkat, já už ji taky možná vidím, to není horníková, děláš si ze mě srandu. Zavidíte mi. To určitě není horníková tady na středu, to je někoho jinýho, ne? Není to nějakých nepřátel? Máte to zjistit. Tak jo, sraz na středu, kidi. Tak jo, jedu za tebou, on není na středu horník, jde u vody, ale má tam fakt jako neskutečnou základnu, má tam věže a tak. Ne, to není horníková základna, to je někoho jinýho. O můj bože, tady pá fakt hodně opevněně. Nějaká Sanctuary NPC, to jsou nějaký NPCčka, to je jako ty Oveska, ty jsi taky NPC. Co, já nejsem NPC, co mi to nadáváš? Okej, oni po mě střílí, ne, já odjíždím pryč, oni jsou fakt dobrý. No, moje auto je tak slabé, že nevyjde ani kopec, ach jo. Já se snažím najít horníkovou základnu, já už ji vidím a vidím i Oveska sobou, jedu na vás zaútočit. Tak pojď. Já jdu zpátky, já si jdu pro tebe. Ty jo, kde má vůbec základnu, Kytky, kde jí máš? To musíš najít, ona je hrozně daleko. To teda nevím, kde je, tu fakt nemůžu najít. Máš ji dobře zabezpečenou. No, to já vím. Proto jsem nejlepší, já mám nejsilnější armádu. Nejsilnější armádu mám já, už mám jeden kill. Ty máš dva. No mám dva, dávám sami headshoty. No ty určitě taky, kde ty vůbec nic neumíš. Oveska, si chystáme se na tebe zaútočit, přicházíme přes most. Přes most, jo, a kde pak je ten most? Kousek od tvojí základny. Takže vojáci, připravte si zbraně a jdeme do útoku, jdeme do útoku! Jo, už tě možná vidím.
A ty mě vidíš? Odkud mě jako vidíš? Nevím. Počkat, naletíš helikoptéru? Žádnou helikoptéru tady nevidím. Jdeme do útoku, vojáci, rychle, už tam budem, rychle. Já tě vidím. Jo, já tebe taky, tak co ty nube, budeš střílet? Jo, budu, bom. Ani jeden zásah zatím, co? Ne, neumí se asi trefit. Kolik máš vojáků? Já mám 3, ty máš taky 3? Jo, zatím jenom 2 teda, ten jeden utekl asi. Já už střílem, dávám zásahy. Pojď sem, střílím potom jak nejvíc můžu. O můj bože, rychle, utíkejte vojáci, nejeden už padnul, to snad ne. Ha, ty jsi nubák. Pojď sem, zezadu takhle, jo, počkej, já jsem tě musel několikrát trefit. Au, on pomyslí taky. Tak bom. Tohle není dobrý, já se bojím, že prohráme. Vojáci, nemůžeme padnout. Ne, mě už všichni padnuli. Ty jsi nubák, pojď sem. Tak, ten je dole, ne, další tvůj vojak je taky přebít. Dole. Pojď sem, tak, ještě jedna rána, asi mrtvý, haha. Ty jsi mě zabil. $460 jsem z tebe dostal. Co tam děláte, nubáci, pojď se zabijte. Vyzval jsem ho veška se na válku, ale vyhrál. Jo, protože jsem mnohem lepší než ty a teď já se můžu vylepšit bejsku. Já už si ji taky vylepšu, až teď si můžu koupit i vylepšení vojáků, okej. Okay. Jak se to dělá, increase, jo, to můžu vylepšit, já můžu vylepšovat. O, to je hustý. Já už jich mám, mě tady jeden zmizel, ne, už mám jenom 2. Já teda mám i dalšího pracovníka, aby měl více peněz. Jak jste získali tyhle tohle, já chci taky. To je přes arzenál. To si jako musíš postavit? Ne. Musíš si koupit heliport. A kde jako heliport to je, to je tady v takové té obří garáži? No, ne, vedle té garáže se ti musí postavit, musíš trošku zabrat, tu bys asi nestavíš. Já stavím, já už to mám hodně, už mám dokonce i zbraň M16. No, to už jsme měli strašně dávno, to jsem použil proti tobě. Děláš si ze mě srandu. Heliport je jako nahoře, na tom baráku, nebo kde? Ne, tady jsou nepřátelé, pojďte mi pomoct. A kde seš? U mě doma, horníku, pojď na návštěvu. Já tě nemůžu najít, jsi někde uprostřed. No, ne, jsem na kraji. Tak počkej. Já teď zabijím nepřátel, o můj bože, oni jsou docela silní. Headshot, boom. O, dobrá práce, po nich. No, pořád si nupak, když se porazení, jsou strašně lehké. Lehčí. Už mám ten heliport, konečně, to trvalo strašně dlouho. Tak, já si můžu dokonce koupit i teďka další zbraně, a uniformy. Počkej, můžu sednout do té helikoptéry, jak si mám koupit, já ji nemám na prodej. Co, musíš si mít na prodej, jen se hloupej. No, on ale svítí zlatě, to znamená, že stojí robuxy, ne? No, to je snob. Ta zlata je za robuxy. Já jsem teď jako pozbraň na dálku, vy noobové. Cože na dálku, je jako? No, to ti neřeknu, i granát. Snajperku mám dávno, ty hlupáku. Co mi nadáváš? Ty jsi lepší než ty, má lepší armádu, haha. Nemá. Mám nejlepší armádu. Jo, Kid má lepší než ty noobe a já mám taky lepší. No, mám taky AKčku. Ko možná. Já mám z vás nejvíc peněz, tak nechápu, protože nejsem nejsilnější já. Neumím se utrácet. Umím utrácet, protože už si kupuju arzenál. Počkat, kde tady máme vehicles? Já bych potřeboval helikopter, oni jsou šedí a nevím, co to znamená. To znamená, že jsi asi noob. Musíš si postavit ten heliport, jsem ti říkal tak 5x. Ale já už ho tam mám, ale tady nejsou helikoptery. Nebo počkat. God. Helikoptera je tady, na to jsou potřeba 3 rebirdy. Nejsou, to se dá koupit, bocha běž ven, já jsem tady. Čau horníku, kde jsi skoupil tu helikoptéru? Normálně v tom arzenálu a dívej co mám, pojď sem. Ne, nezabij mě, prosím. Tak já ti ukážu, jak to koupuje. No, potřebuji tvoji pomoc, prosím. No, potom tě zabiju a ty měl všechny tvoje prachy. Ano, potom klidně, já vůbec neodletím v té helikoptéře, tak kam mám jít? No, otevři mi. To se dá nějak otevřít, nevíš jak? Klikni na to. To nefunguje, jo, už. Můžeš jít dovnitř. Tak, a teď musíš jít sem. No, a co mám dát tady? No, musíš kliknout nějakou helikopteru, která stojí peníze a ne rebirty. Okej, já už to vidím, já už to chápu. Tak já si koupím tady tuhle, to stojí 35 tisíc a mám jí. No, můžu si ji počít. To teda nemůžeš, já právě odlítám. Já už jsem se postavil místo na lodě, vy nubáci. Cože, kde jako? No, u vody, kde asi jinde. Tak jo, já odlítám, čau! Kam jako letíš, pojď sem, já tě zabiju. Mě nikdo nezabije, jdu zautočit na Kida. Já to letím na ploty, já to zničím. Ty máš taky helikoptéru, Kide? Jo, mám helikoptéru, já
měl první. Já už vidím tvoji základnu, asi tam vidím vlajku. Kde ses? No letím ti naproti, kde vůbec ti nejdu zničit. Ty mě tak určitě zničíš, ty nube. Tak jo, tak pojď, kde, vyzývám tě na válku. Ty máš letadlo, ty nemáš helikoptéru. Já mám letadlo, haha. Tak to si už taky koupi, to se všemu vyhnu, protože ty neumíš střílet. Na mě už došly náboje, o můj bože, já mám ještě naštěstí raketu. No tu netlefíš. Myslíš, kde, tak se koukej. No, letí úplně mimo. O můj bože, kde, fakt mě štveš. Ty máš hustou základnu, děláš si srandu. Já se přestanu a nic mě skoro neublíží od té helikoptéře. Pojď na zem, přistaň. Můžu se podívat na návštěvu? Ne, přistaň, nic se ti nestane. Fakt se mi nic nestane? Tak jo, tak já jdu. Co děláš? Pojď dolů. Jo, už jdu a slíbil, že se mi nic nestane. No jasně, dívej se, mám AK-tko. No, OK, já mám M4, vidíš? No, to není moc dobrá. Já tady mám Desert Eagle. Desert Eagle? O můj bože, ty už máš strašně moc staveb. Měli bychom se spojit a jít spolu bojovat do středu proti někomu, pojďte. Jdem dobít holníka. Co? Nechcete zkusit mise? Jo, půjdeme na mise, pojďte. Mám dojet do středu za váma, nebo co? Pojďte do středu a tam jsou nějaký budovy, které obsazují nějaký nepřátelé, tak se spojíme a půjdeme spolu proti ním. Tak já jsem mu letadlo. Tak jo, kde, pojď ven a odnes mě tam. A tam je jen jedno místo. No, tak já tam doběhnu. Tady jsou free coiny. Já už za váma přiletím helikoptérou. Sraz na středu, rychle, jak je tam taková ta vojenská základna, jak to na ní ukazuje tu červenou šipku, vidíte ji? Jo, asi vidím. Ale ta, jak je dál od tebe, jakoby, jak je tady u toho mostu, já už tam běžím. Co znamená dál ode mě u mostu? A já jsem na tě vyskočil! O můj bože, ty jsi tak neschopný. Kde, kde seš? Já se tím lítá. Kde, oni už po mě střílí, pojďte zaútočit, dělejte! Na kde jste, já to nevidím. O můj bože, pojďte na střed, vy hlupáci! Já už letím! Kde, pojď ke mně, já jsem tady na tom mostu, jdeme zaútočit na tuhle vojenskou základnu! Já ti budu klid z vrchu. Ne, pojď se mnou dolů, z vrchu mě moc nepomůže. Dívej, už tě kliju. Nestřílej po mně! To nebylo po tobě, to já tě kliju. No tak pojďme na ně zautočit, kde? Pojď, jdeme, rychle, útok! To jsou oni, ty mám zabít. Jo, jdeme zabít oveska si horníků, kde jste? My to nedáme sami. Já jsem u trezoru. A já už běžím pěšky, já jsem nechtěl vystoupil z helikoptera a teďka to musím doběhnout za váma. Kde, kryj mě, já už jdu do útoku, kolik jich tam tak je? Nevím, hodně moc, jedno jsem už zabil. Já už jsem taky jednou zabil, paráda, je mrtvej, leží na zemi, jdeme dál. Tady je pozor, tak je na zemi, dobrý, postupujem, kryj mě. Já to jdu obsadit tu vlajku. Ne, on mě jde dosát, on mě zabijou, kde pomoc. Ne, on je tady vevnitř, nějaký jejich sef. A u mě zabili, kde, ty jsi úplně na nic. Co, já ty obsazuju vlajku, ty mě máš si pomoct. No, ty jsi úplně neschopný, vůbec ničemu nepomůžeš, akorát mě kvůli tobě zabili, nesnáším tě, kde. Sám se snub. Já vám jdu z druhé strany pomoc. Já taky, kde, počkej. Už mám 10 sekund a mám to obsazený. Já si vylepším zatím základnu, dělám si druhý patro, vy jste úplně neschopní. No, já to dobiju ten prosek, s tou sniperkou se to dá úplně strašně lehce. No, už ten to zabil já. Počkej, vy jste jako všichni dohromady? No, já jsem tady s nějakým jináčím asi, nebo tady nikdo se mnou není, ach jo, vy jste mi nepomohli. No, vidíte, byli jste někde jinde, měli bychom jít společně na mise. Jo, to bychom měli. Co tady dělat, kopáci? Já jsem to chtěl okrást. Připojte se na Deadmash, dělejte. Tak jo, jsem tam. Já ne, mě to nechce, já musím obránit před noobama. OK, já vás na tom Deadmashi všechny porazím, noobové. Kde jsi? A ty noobé, pojď sem, pojď, au. Haha, zabil jsem tě, horinku, zabil jsem tě. Ach jo. Haha, počkej, pojď sem, ha, ty jsi noob. A ty jsi vyhrál ve skasy. Jo, dostal jsem nějaké diamanty, za ně se budu asi moc něco koupit. O můj bože, ty hňupé. Tak jdem na ty mise, ne, tam si dá portnout z domu. Tak jo, tak pojďte sraz na misích. Já letím domů v tam bodlo. No, dělej, kde zaber. Je, čau, horníku, ty už jsi tady? Já už jsem tady a dívej na moje stylový kalhoty. Ty nemáš ani kalhoty, o můj bože, tady se dají koupit nějaký věc a to stojí strašně moc peněz, na to nemám. A tady jsou free coiny, dívej. Jo, ty potřebuju, moje coiny. Ne, moc jich tam nebylo. No, tady radši nebu vylízat, ven, tady by mě mohli zabít. Oveska si dělej, jdeme spolu na misi, vy noobové. Kde, pojď taky. A kde jsou ty mise? Jo, tady to vidím. Zdár, můžu ti po tobě střílet? Ne, nemůžeš. Kam půjdeme? Třeba sem, tady to je pro 8, tak to dáme, pojďte.
To bude těžký. Bude to strašně těžké. Jo, dejte, easy to dáme. Proč by to mělo být těžký, nejsme noobové. Jdeme na lodi. Tady jsou nějaký hory. To zvládnem. Já už jdu. Já spadl do vody. Jo, horníku, nebuď neschopný. Co tady máme dělat? Musíme jako osvobodit. Dobře, tak pojďte. Vy vůbec nemáte žádnou výbavu. My máme s Kidem takhle brnění na sobě a vy nic. Pozor, na zase bombu. Máš granát. Ne, ale pozor, granát. Horníku. Mě ten granát zabil, horníku, jsi neschopnej. Ne, ten můj granát tě nezabil, to byli ti týpci. No, každopádně já už jsem mrtvej, takže já jsem zpátky doma, sakra. Pojďte na novou misi. Jo, pojďte na novou. Tak já to plec. Nechápu, jak mě mohli tak rychle zabít, já zatím vylepším barak a já si sem posledního workera. Počkejte, já si taky koupím to brnění, ať mě tak lehce nezabijou. Já se tam taky. Fakt se ti hodilo. A to brnění je nahoře, jo, tady už to vidím, armory, to potřebuju. No to potřebuješ hodně. Protože bez toho nedokážu vůbec nic. A co dokážeš ty hlupáku? Třeba přežít, já jsem neumřel v první sekundě, ještě si pořídit lepší zbraně, ty jsou na druhém patře. Ok, už teď všechno kupuju, na tohle potřeba rebirth. Já mám hodně peněz, tak já to utratím, mám 60 000 a pak přijdu za váma. To chci vidět, s čím přijdeš. Koupím si světla, koupím si tyhle ty zabezpečené dveře. A pak si ještě koupím laser do těchto dveří, abyste mi sem jen tak nemohli vlíst. Tak, ten mám taky. A ještě tady, tak. Force, paráda, a co potřebuješ? Ještě si jdu vylepšit to vrchní patro, ať mám brnění. Tak jo. A už máte lodě. Cože lodě, ty tady jsou, ty nemám. No ty tady jsou, já už je mám. Já taky, ale ještě jsem je nevyužíval. O můj bože, vy máte úplně všechno, počkejte, už si jdu taky koupit armor. Tak a už ho budu mít a můžeme jít spolu znova na misi. Tak jo. Počkejte, jak se to použije, takže do toho vlezu, jo, už ho budu mít. O můj bože, to vypadá hustě a uniformy ty tady jsou taky. Jo, ale já mám tu základní, ty uniformy jsou úplně na nic. Já mám tady tuhle šedou, tady padá hustě. A tady jsou další zbraně, o můj bože! Na jakou zbraň máte nejradši? No já můžu mít už i scout, můžu mít dokonce i granát, ten si koupím, tak granát bude potřeba. Lékárničku, to si taky vezmu. A pak tady jsou nějaký další zbraně, pošlete, já si jich vezmu co nejvíc. Mačeta, OK. Co tady máme dál? AKáčko, už budu mít taky AKáčko! To je prvé, já už mám mega dlouho. O můj bože, nesmějte se mi, víte co, pojďte na tu misi, jo? Počkej, já si koupím nějaké další zbraně, mám 83 000 a to něco musím koupit. Jakže za tolik peněz, ty máš 83 000, to snad není možný. No je to možný, já nejsem noob jak ty. Já taky nejsem noob a zrovna se stmívá, já se pod mě bojím. Já už si taky můžu koupit přístav pro lodě, kde ty ho máš? Já tam mám dávno, já už musím dát lebuild. Lebuild? Co to je lebuild? No to mi zmizí celý tarku na peníze. A ty myslíš rebirth? Jo, ten jsem myslel. Kid neumí mluvit, No ale už budu mít jeden, dívej. Ty jsi dal rebirth a to nebudeš mít zbraně. No teďka nemám nic, to jsem měl chudej. O můj bože, Kide, já už taky můžu mít lodě, tak pojďte na tu misi. Jo, už jdu, já mám takovou superovou zbraň teďka, musím vám ji ukázat. Kide, tobě stačí ta původní zbraň, hlavně pojď s náma na tu misi, bez tebe to nedáme, potřebujeme nějakého Kida, co bez slin. Já už tam jdu, já tady musím postavit, to je chvilka. Já tady se tím musím obránit moji základnu, oni na mě útočí. Nikdo mi nebude útočit na základnu, vy noobové. Tady jsou free coiny, horníku, dívej se, 581 nějakých stříbrných peněz. No, ty jsem si vzal a ty jsou dobrý. Zabít je strašně lehký s tím AKčem, to AKčko je fakt hodně dobrá zbraň. A jo, ty si za ně můžeš koupit různé věci, to je husté. Bouchale, my už tady čekáme. Jo, já jsem si koupil runway a jdu, kde ty už to máš? Já to budu mít, ten postavím, mám hodně peněz. To stačí tady pochodím po to kupovat si tlacítkách. Cože, kolik už máš peněz pro báky, kde ty máš 16 000, to není za stolek. No ale mám 16 000 a teďka jsem dostal odnova úplně. Ok, ty vyděláváš fakt, já mám 50 000, 40 už jenom. Já tady můžu mít už helikopteru nebo nějaký letadla hustý. O můj bože, mě už tady staví letadlo. Co to je? To mám dávno postavený. Jako já vím, že ty to už máš, kde, ale to je jedno, nemusíš se mi vysmívat. Ty jsi úplně noob, platí mě. Nejsem noob, nech toho, aspoň mám holku na rozdíl od tebe, já už jsem tady s váma na té misi, kde jste? Počkejte na mě, já jsem omřel. Pojď sem, tady je součástka nějaká a z toho můžeš mít asi letadlo potom. No tak já si vezmu, ta se bude hodit nějaká modrá. No dívej se, co mám za zbraň, to je součástka na letadlo právě. Uh-uh.
Počkej, ta zbraň? Kde jsi vzal? To nějaký machine gun pro boha. No se piš, ta je hustá, co? No to bych chtěl taky. O, ty jsi za sebou armádu, horníku, tak jdeme, kde, kde seš? Podívejte se na moje kámoše. Já to jistě nemám, já teďka si dostavil po helikoptéru místo a teď jdu na to. Myslím, že už teďka by to mělo být. Tak pohni, dělej. Jako vybereme, my si dáme tu na lodi, nebo tady tu druhou? Tu na lodi. No fajn, a co když ji nedáme, zase to bude trapný. Tak musíš se snažit, ty noobe. Já jsem se snažil, teď už mám dokonce i oblek, ten oveskaz nemá. Mám, no na co tě je oblek, já vím jak vypadám. Od tam to za váma. Fajn, tak pojďte do tady té loďové, tam jsme ještě nebyli. Vstup tady dejte easy. Dejte hard. Easy, easy, jinak to nedáme, my nejsme profíci. My to nedáme ani tak. A už připlouváme, koukejte na to. No a kam připlouváme ale? Já vůbec nevím a vypadá to krutě, jak abych řekl pravdu. Koukněte se, kde jsme na nějaké lodi, co máme dělat. No a tady se asi spawnout lodě. O můj bože, to je hustý. Jak proti komu máme bojovat? Musíme tu panelku potopit. OK, tak jdeme na ní útočit. Počkejte na mě. Jeď, rychlej. No, tak po ní máme střílet, nebo jaký máme potopit? Po těch vojácích, co to klijou. OK, mě nejde ale střílet. Jo, taky ne. Tak tam musím jenom asi přijet a zabít je zbraněma. Ne, počkej, ze sední horníku nasedněte někdo k tomu kanonu, co mám vepředu. Jadu k tobě, oveska, si vyběžte s Kidem, horníku, vy jste kámoši. Tak pojď, Kide. Jo, tam jedu, on do mě cílí, nubák. Nesedni. Počkej, oveska, si jdu k tobě, tak? A enter, dobrý, můžem střílet. A já ho zabil, nubák. Můžeš střílet, zkus to. Jo, už po ní střílim. Tak já jdu trošku blíž. Zabij ho, dej mu. On nechce umřít. No, on je snad nesmrtelný, ne? Co to je? No počkej, tak já se vystoupím a zkusím po ní střílet taky. Já vystoupím a zabiju ho M16. Jo, pojď blíž, oveska, si pojď blíž. Jdu, vydrž, špatná strana, tak, přijdu trošku blíž a teďka střílej. Dělej, tam vyskočím. Tak, a jdeme zbraní. Střílejte na ně. Další dole, pojďte na tu loď. My úplně nic jíme. Jo, my jsme profíci, easy kill. Pojďte dovnitř. Dovnitř, kudma. Tady je poklop. O, já se dovnitř trošku bojím, vy se nebojíte. Ne. To je to hodně strašidelné, pojďte sem. To se potápí, ne, co to je? Jakhle alarm. Pozor, odpaluju se ty dveře. Já jsem zničil ten alarm. Tady musíš dát bombu. Tak ji tam dej, dělej, horníku. Už se to odpaluje, pozor. Wow, to byla hustá exploze, jdeme dál, pojďte. Ty jo, to je klatná loď, to si nechám. Tam jsou tý psy, pozor, nepřátelé, pozor. Oni je postřelili, byste asi první ve. Já už mám docela dost životu. Já se bojím. Tady je ještě víc aut, dostří po mně. Kde jsou? My si nemůžeme dávat damage, my jsme spolu v týmu. O můj bože, kolik jich tady, já si dám AKčko, to je hrozně OP. Tam nahoře! Tady dole hlavně ještě, střílejte po nich, tak, tyhle jsou mrtví tam nahoře. Pojďte ke mně. Už jsem sejmul to nahoře, co teď? Teďka nevím, tady jsou další dveře, tady nějaký další alarm, tak. Jo, ty nás healuješ, díky, odpalte ty dveře, dějte. Jdete tam C4. Dávám, pozor. Já chci být na konci, se jim nelíbí. Jo, neboj, kde už jdeme, já vím, že se bojíš výbuchu. Pozor, vojáci, pozor. Já umřu, auto bolí. Tak, další je mrtvej, paráda, pokračujem, nebojte se. Tady je další. Se. Já ho zabiju, nuba. Já jdu první, já se nebojím. Tady je další. Pamac, já jsem umřel. O můj bože, já se musím vyhýlovat. Tak se vyhýluj, já otevřu mezi tím ty dveře. Jak zjistím, kolik mám životu? To dole, jestli tam nemáš nic, tak jsi na 100%, pozor! Bum! Chudák horník, odpočívej v pokoji! Tam je další, on dá hodný damage. Je tady strašně moc. Je tady fakt hodně, pokračujem! Já nemám dalekál nitku. Jak to, že ji nemáš, jde? Tak, je dole, dobrý, pokračujem, pojďte dál! Já jsem na tom moc velký noob, abych měl lékal nitku, víc. No, ty seš noobky, to je pravda, tam jsou další, pozor! Střílím po nich. Tak další je dole, tady na boku! Taky mrtvý, musím se vyhýlovat. O můj bože, on mi dává hrozný demičky, jde pomoct mi! Ty pomoc. A už je po nám. On tě zabil, kde ne, ty střežil, paráda, díky, zachránil jsi mi život. Já vím, já jsem nejlepší. Mám to odpálit, nebo to odpálíš ty? Já to odpálím, já jsem blázen. No, ty nejsiš blázen, ty jsi borec. Odpál to, pojď a bum, jdeme. Na tady už nebou ty nubové. To doufám. Ještě naproti. Naproti, pozor. Paráda, vy jste to zabili strašně rychle, vy jste dobří. Tahle karnička není, tady ještě jeden, tahle karnička není omezená, tak si dávejte na to pozor. Jo, mě už došla, no bohužel. Počkat, já si přebiju, než tam půjdu.
nechci riskovat. Pojďte rychle! Jsou tady vzadu, počkejte, já zkusím na ně takhle na dálku. On to nás všiml. A co nás všiml, je mrtvý. Tak dobrý, jdeme dál. Jsou tady nějaký další, já to vezmu podél stěny, abych je obešel. Tak a půjdu jim dozad. Dozad! Paráda, jdu mu dozad! Nalevo! Střílím po něm! Tak je mrtvý. Už mám málo života, já se musím dohýlovat, počkejte chvíli. Počkej, nemusíš se hýlovat, tohle ono, to je ta bedna. O můj bože, tak jo, tak já ji otevřu, pozor, uhněte. Jo, tak jo, otevře. Už to beru, ten klíč, už to beru. A co jsme získali? Máme nějaký klíč, kam ho máme odnést? Máme otevřít nějaké dveře, ale jaké dveře? Ty máš ten klíč nad hlavou, ne, máme ho všichni, no nevím, asi možná zpátky. Ale kde byly nějaké dveře, ani nevím. Tady to není určitě, jako tady žádný dveře nejsou. Tak to jdem blátit. Tady tyhle! Jako jo, ale dávejte si pozor. Jo, to je od těchto dveří, na 100%, otevírám. A co to je? Tady budou další bez tak. Tady to další, pozor! Tady je strašně moc, ale. Vá, tam jich je fakt hodně a přebíjím, já vám jdu pomoc. Tak se dohýlujte trošku, já mám taky málo hápek už. Tady je, headshot! Nice, já mám málo životu. Ještě tam za to pokladnou. Ponem, zabil jsem ho. Tam jsou dva, ještě jeden kide. Tak a taky další. No, dobrá práce je po něm, pojďte, já mám granát, ale nevím na koho házet, nechci někoho zabít. Jdem na to tam si další dveře, jak to je tady tolik. Tady jsou hot dogy. Já bych si dal, mňam, jsou docela dobrý, kide, odpaluj to. To odpaluju. Běž, obecka si první. Tady jde nalevo, střílejte po něm, možná umřu. Já se musím trošku dohýlovat, vydržte. On to nahoze, nechoďte hlavně dál. Dohýluj se obecka si, jo. Až potom půjdem. Kde taky sekry? Kliju, já zabiju, oni o mě nebudou vědět. Já musím huku počkat, já mám prostě strašně málo hápek, to vidíte, ne? Jo, jim střílím do hlavy, dobrý. Oni jsou úplně hloupí. Tak jeden je dole a ten další? To propusuju. Zkuste takhle na dálku, pěkně. Je po něm dobrá práce, přebiju si AKčko a můžeme jít dál, bez AKčka ani krok jako. Oni jdou ze spodu, tak tohle už já nedám, pozor. Ne, oni jdou ze spodu, pomoc. Musíme to minutu ubránit. To dáme, snažte se víc. To je úplně easy, dáváme to. Naházím nějaké granáty. Já mám taky granát, házím to tam. Paráda, kde pozor? Ať nezabiješ hlavně mě, to by byla škoda. Jo, to jo, ty jsi můj nejlepší kamarád, kecám, nejseš. O ne, pozor, já jsem další. Umřel. O můj bože, ne, ono veska umřel. Kde musíme to ubránit sami, máme ještě 25 sekund. Já taky umřel. Ne, to snad neděláš si srandu. Já už to nedávám, mám strašně málo životu. Tak, já jsem schovaný, o můj bože. 12 sekund, 11 sekund. Doufám, že už to bude konec. No tak, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Ne, mě zabili! No, aspoň to zkusil. No, to nedopadlo moc dobře. Bouchali, pojď sem, já jsem ti to všechno okradl. A co děláš u mě doma, proč po mě střílí? Dík za ty helikoptery, já jsem si nějaký počil. A děláš si ze mě srandu, proč mě zabijete u mě v základně, tohle jste přehnali. Pojď sem. A víš co, za to se ti pomstím atomovkou, odpaluji, za 3, 2, 1, teď. Tak to zkus, já tě zabiju. Já jsem ti odpalil atomovku na tvojí základnu, horníku. Ale cože, teď už všichni mají vojáci. Jo, už odlítá, už odletěla si myslím. Já mám na tetý bunko. Ty máš bunkr, ten já pořád nemám, že jsem nedal rebirth. Můj bože, horníku, nech mě být, nebo tě zabiju. Ty jsi myslel všechny moje vojáky, umři. To ty umři, hlupáku. Ach jo. Každopádně zatím nemáme moc silnou tu armádu, musíme ji ještě vylepšovat. Já ji mám nejsilnější 23. No to máš, kde, za to si určitě zasloužíš like. Na to zasloužím. Ale dělali jsme to docela dobře tu misi, dostali jsme se až na konec. To je pravda, každopádně být voják je fakt těžký, nejdeme radši hrát blockminové zkasy. No si můžeme, už mě to přestalo bavit. Já jdu s váma. O můj bože, tak já už letím, tak zrazu počítače. Tak jo. A vy nakupujte na bouchaču.cz.